Tao, co se dá povědět, už není to Tao. Jméno, co se dá jmenovat, už není to jméno. Bezejmenné je počátkem nebe a země. Pojmenované je matkou všech věcí. Nahlédnem do jeho tajemství, když o ně nestojíme. Zhlédnem jen jeho vnějšek, když se po něm pídíme. To obojí ze stejného vychází, leč různě se nazývá. Zhodně je nazvem hlubinou prvopočátku. Tento prvopočátek prvopočátku je bránou k veškerým tajemstvím. Cesta Tao je nádoba prázdná. Užívá se, aniž by potřebovala plnit. Přehluboká, jako by byla otcem 10 000 věcí. Otupí ostré, rozváže spletené, zmírní světlo, splyne s prachem. Širá, jako by věčněji soucí. Nevím, čí je to syn, ale jeví se být tím, co předcházelo nejvyššímu. Nebe a země nemají takzvaný vztah k lidem. 10 000 věcí jsou jim jen věchtovými psy. Ani svědci nemají takzvaný vztah k lidem. A tak jim je všechen lid jen smečkou věchtových psů. Není snad ten prostor mezi nebem a zemí jakýmsi měchem? Prázdný nesplaskne, ale když se rozpohybuje, víc a víc z něj vychází. Kdo moc mluví, musí počítat s tím, že se kolikrát vyčerpá. Udělal by lépe, kdyby si uchovával, co má v sobě. Magický duch údolu neumírá. Tomu se říká tajemná samička. Brána tajemné samičky. Tomu se říká kořeny nebe a země. Je tu jakoby nepřetržitě. V užití bez ustání. Nebe je neskonalé. Země věčně trvá. Nebe a země jsou proto neskonalé a věčné, jak nežijí pro sebe samé. Odtud ta schopnost dlouhého života. Tak se i svědci stavějí dozadu a přitom jsou vpředu. Staví se mimo a přitom jsou stále zde. Není to právě tím, že neměli žádný osobní zájem? A tak mohli svou osobitost naplnit? Nejlepší je být jako voda. Voda ve své dokonalosti prospívá všemu, aniž s čím zápolí. A přebývajíc i tam, kde je to všem protivné, je nejblíže cestě Tao. Dokonalost bytu je v půdě. Dokonalost mysli je v hlubokosti. Dokonalost spojení je v lidskosti. Dokonalost řeči je v důvěryhodnosti. Dokonalost vlády je ve spravování. Dokonalost jednání je ve schopnosti. Dokonalost vycházení je ve včasnosti. Jen ten, kdo nezápolí, nechybuje. Vrchovatě naplňujeme to, co držíme, ač by bylo lépe to nechat být. Brousíme špice, přestože je neuchováme dlouho ostré. Plníme domy zlatem a drahokami, přestože nám je nikdo neuhlídá. Kdo je tak zámožný a ještě se svým postavením pyšný, přivolává na sebe pohromu. Dílo dovršit a sám odejít, taková je cesta nebe. Vezmi duši Jing i duši Po a obejmi jimi všechno v jediném. Dokážeš zůstat sám sebou? Vezmi dech a učiň jej vláčný. Dokážeš zůstat jako dítě? Očistit to tajemné zrcadlo. Dokážeš zůstat bez poskvrny? Budeš milovat lid a dobře spravovat zemi. Dokážeš zůstat neznámý? Nech nebeské brány otvírat se a zavírat. Dokážeš zůstat samičkou? Porozumíš všemu do všech čtyř koutů světa? Dokážeš se zdržet zasahování? Dáš život a budeš jej živit? Dáš život a nebudeš jej vlastnit? Pomáhat a nedržet? Jít v čele a neřídit? Tomu se říká tajemná síla Te. Patero barev zaslepuje oko člověka. Patero tónů ohlušuje ucho člověka. Patero chutí otupuje ústa člověka. Štvanice a lovy oblázní srdce člověka. Těžko dostupné zboží pokřivuje činy člověka. Proto se světec věnuje útrobám, nikoli očím. Tak jedno opouští, aby získal to druhé. Lidé jsou u vytržení stejně z přízně jako z nepřízně. I v nejvyšším postavení trpí, jako by je bolelo celé tělo. Co znamená, že jsou lidé u vytržení stejně nad přízní jako nepřízní? Přízeň se prokazuje těm dole. Ti z nich, kdo ji právě dosáhli, jsou celý u vytržení. A ti, kdo ji ztratili, jsou stejně u vytržení. Proto se říká, že lidé jsou u vytržení stejně z přízně jako nepřízně. Co však znamená, že i v nejvyšším postavení trpí, jako by je bolelo celé tělo. Naše utrpení vychází z toho, že máme tělo. Kdybychom je neměli, čím bychom asi měli trpět? Z té příčiny tomu, kdo si cení podnebesí jako svého těla, může být podnebesí svěřeno do rukou. Tomu, kdo miluje podnebesí jako své tělo, může být podnebesí svěřeno do rukou. Hledíte na ně a nevidíte je. Tomu se říká nevýraznost. Nasloucháte mu a neslyšíte je. Tomu se říká nezdržitelnost. Saháte po něm a nenahmatáte je. Tomu se říká nepatrnost. Těmi třemi vlastnostmi se vzpírá vymezení a proto nám splývá v jediné. Tak z vrchu nejasné, tak z dola netemné, do nekonečna se opakující. Ach, to nepojmenovatelné, to vždy znovu se vracející k nebytí věcí. Tomu se říká bez tvaru tvar, bez věci podoba. Tomu se říká nejasné zdání. Jdeš mu naproti a nevidíš hlavu, jdeš za ním a nevidíš záda. Držíme se cesty starověku, abychom ovládli to, co je teď. Neboť poznáním počátku starověku se dobíráme toho, čemu se říká nit cesty Tao. Nejlepší správci starověku byli ti, kdo pronikli veškerá tajemství do nejnepatrnějších jemností. Do hloubek, jež ani nejde pořádně poznat. A protože se to nedá pořádně poznat, nezbývá, než se pokusit připodobnit. Obezřetný jako ten, kdo v zimě přechází řeku. Podezíravý jako ten, kdo vidí nebezpečí na všech stranách. Zdrženlivý jako vůči cizinci. Uvolněný jako led, který má brzy roztát. Prostý jako samorost. Prostorný jako údolí. Kalný jako zvířený proud. Kdo se kalný dokáže stišit do čistoty, kdo se nehybný dokáže znovu dát do pohybu a zase žít. Ti, kdo toto ovládli, jsou lidé cesty Tao. Ti nepřejí svrchovaného naplnění. A právě proto, že jim nejde o takové naplnění, dokáží zůstat v skrytu. A bez jakéhokoliv obnovování vždy znovu uspět. Spějte k nejzaší prázdnotě a vytrvejte v naprostém klidu. 10 000 věcí najednou začalo být a my toliko sledujeme, jak se vracejí. Jakkoliv rozkvetlá, každá se ke svým kořenům vrátí a tomu návratu se říká klid. A tomu klidu se říká opakovat úděl. Opakovat úděl, tomu se říká stálost. Pochopit stálost, tomu se říká prozíravost. Kdo nepochopil stálost, ten si slepý přivodí neštěstí. Kdo pochopil stálost, ten přijímá. Kdo přijímá, ten je všem otevřený. Kdo je otevřený, je královský. Kdo je královský, je nebeský. Kdo je nebeský, je Tao. Kdo je Tao, ten přetrvá. Do smrti mu nic nehrozí. Dílčí se stává úplným. Ohnuté se narovnává, prázdné se naplňuje, zašlé se obnovuje, čeho málo, to nabývá, čeho příliš, to ubývá. Tak světec objímá všechno v jediném, stává se světu vzorem, nestaví se na odiv. A tak zůstává jasný, sám sobě si nepřitakává a tak zůstává zřetelný, nechvástá se a tak má úspěch, nechválí se a tak vyniká, nezápoví. A tak s ním nikdo v podnebesí ani nemůže zápolit. Takže to zřejmě nebyla prázdná slova, když staří říkali, že dílčí se stává úplný. K opravdové úplnosti stojí za to se vracet. Málomluvnost je přirozená. Vichřice po ránu také nevydrží celé svítání. Liják nikdy nevydrží celý den. A přitom, kdo je způsobuje? Nebe a země. A tak, když ani samo nebe a země nedokáží nic nadlouho, což teprve jde-li o člověka. Tak ti, kdo slouží cestě Tao, stotožní se s cestou Tao, ti, kdo mají sílu Te, stotožní se se silou Te. Tam, kde je ztratí, stotožní se s touto ztrátou. Kdo se stotožnil s cestou Tao, toho cesta Tao radostně přivítá. Kdo se stotožnil se silou Te, toho síla Te radostně přivítá. Toho, kdo se stotožnil se ztrátou, ztráta radostně přivítá. Kde není důvěry, tam je nedůvěra. Kdo si stoupá na špičky, nestojí pevně. Kdo se rozkračuje, daleko nejde. Kdo se sám v sobě zhlíží, stává se nejasným. Kdo si sám sobě přitakává, nic neozřejmí. Kdo sám sebe chválí, nic nedokáže. Kdo je sám na sebe pyšný, nikoho nepřekoná. Jak se má k cestě Tao? Přes míru se krmí, nad míru se činí, některé věci a bytosti si oškliví. Kdo má cestu Tao, ten na tom netrvá. Těžké je kořen lehkého, klid je pánem vzrušení. Z té příčiny se světec na pochodu celé dny nevzdálí od vozu s nákladem. I s nejnádhernější vyhlídkou před očima zůstane svobodný a povznesený. Co s vládcem tisíce vozů, kterému se zdá pod nebesí lehčím než on sám? Tímto zlehčováním ztrácí kořeny. Přes příliš horlivý ztrácí vládu. Dokonalý chodec nezanechává stop. Dokonalý řečník nedělá chyby. Dokonalý počtář neužívá počítadlo. Dokonalé uzavření je takové, jež i bez zámku a bez závor se nedá otevřít. Dokonalé spoutání je takové, jež i bez provazu a bez uzlů se nedá uvolnit. Z té příčiny světec, který umí pomáhat druhým, nikdy žádného člověka neodmítne. Umí pomáhat věcem a tvorům, nikdy se žádného tvora ani věci nezřekne. Tomu se říká skryté světlo. Tak je ten, kdo umí, učitelem tomu, kdo neumí. Tak je ten, kdo neumí, surovinou tomu, kdo umí. Kdo si neváží svého učitele, kdo nemá rád svou surovinu, přes všechno vědění velice bloudí. Tomu se říká to nejdůležitější umění. Ten, kdo chápe svou mužskost a hlídá si svou ženskost, stává se říčním údolem země. Kdo se stal údolem země, od toho nikdy neodejde sílate. A on se poznovu vrací do stavu dítěte. Ten, kdo chápe svou světlou stranu a hlídá si svou temnou stranu, ten se stává příkladem podnebesí. Kdo je příkladem podnebesí, od toho se nikdy neodvrátí sílate. A on se vždy znovu vrací k nekonečnu. Kdo pochopil svou slávu a hlídá si svou hanbu, stává se říčním údolem podnebesí. Kdo se stal údolem podnebesí, má vždycky dostatek síly te. A vždy znovu se vrací do stavu prostoty samorostu. Teprve tam, kde se tato původní prostota samorostu rozpadá, vzniká nástroj. Světec, který jej využije, stane se nejvyšší mezi úředníky. Proto ten skutečně veliký mistr řezbář raději neseká. Když někdo nakládá s podnebesím ve snaze zmocnit se jej, já vidím předem, že nikdy neuspěje. Podnebesí je magická nádoba, s níž takto nakládat nelze. A kdo to činí, prohraje. Kdyby je nevím, jak držel, ztratí je. Některé věci někdy jdou, někdy následují, někdy dýchají zhluboka, jindy sotva popadají dech. Někdy sílí, někdy slábnou, někdy se staví, někdy se hroutí. Z té příčiny se svědci vyhýbají nadměrnosti, vyhýbají výstřednosti, vyhýbají nadutosti. Kdo skrze cestu Tao slouží vládci druhých, ten neznásilňuje podnebesí zbraní. Takové počínání se rádo vrací. Kde vojsko přebývalo, tam roste trn a hloží. Za velkým vojskem musí přijít léta zlá. Kdo je dokonalý, ten se spokojí s vítězstvím, nedovolí si brát násilím víc. Zvítězil, aniž se chlubí. Zvítězil, aniž soudí. Zvítězil, aniž se pyšní. Zvítězil, že nebylo zbytím. Zvítězil bez toho, aby se dopouštěl násilí. Jak věci statnějí, stárnou, tomu se říká necesta. A necesta záhy končí. Zbraně nejsou nástroje přinášející štěstí. Snad všichni tvorové je nenávidí. Proto ten, kdo má cestu Tao, na ně nespoléhá. Doma dává urozený muž přednost místu po levici, ve zbrani dává přednost místu po pravici. Zbraně jsou nástroje přinášející neštěstí. To nejsou nástroje urozeného muže. Použije-li jich, že jinak nemůže, stále má pokoj a mír za cosi vyššího. A i když zvítězil, nevidí v tom nic dobrého. Kdo by v tom něco dobrého viděl, to by byl člověk, kterého zřejmě těší zabíjet druhé. A koho těší zabíjet druhé, tomu nebude pod nebesí nikdy dlouho po vůli. Cesta Tao nikdy neměla jméno. Samorost, jakkoliv malý, nenajde v podnebesí nikoho, kdo by si jej dokázal podrobit. Vévodům a králům, kteří by byli 100 se jej přidržet, by se 10 000 věcí museli sami podrobit. Nebe a země se spojí, aby seslali sladkou rosu. A lid bez toho, že by mu kdokoliv přikazoval, se sám od sebe porovná. Cokoliv se začne nějak upravovat, dostává jméno. A tu už je třeba vědět, kde přestat. Víme-li, kde přestat, možná se vyhneme nebezpečí. Existenci cesty Tao v podnebesí přirovnáváme ke vztahu údolních potoků a bystřin k velké řece a moři. Kdo rozumí druhým, je moudrý. Kdo rozumí sobě, je osvícený. Kdo přemáhá druhé, je jenom silný. Kdo přemůže sebe, je mocný. Kdo ví, kdy má dost, je bohatý. Kdo koná násilím, prosadí svou vůli. Kdo nestratil sám sebe, vytrvá. Kdo ani v smrti nezajde, dosáhl dlouhověkosti. Veliká cesta Tao se rozlévá do všech stran. Napravo, nalevo. 10 000 věcí, díky ní žije. Ona se žádné nezříká. Ani když své dílo vykoná, nečiní si nárok na jméno. Obléká a živí 10 000 věcí. A přesto se k nim nechová jako vládce. Tak se dá nazvat nejmenší. Všechny věci za ní přicházejí a přesto se k nim nechová jak vládce. Tak se dá nazvat největší. Tím, že se nikdy sama nečiní velkou, dokáže svou velikost naplnit. Co chceme utáhnout, musel předtím někdo roztáhnout. Co chceme zeslabit, musel předtím někdo posílit. Co chceme zničit, musel někdo předtím vybudovat. Co chceme ukrást, musel předtím někdo dát. Tomu se říká záblesk rozumění. Křehké a měkké přemáhá tvrdé a silné. Rybu neradno tahat z hlubiny. Nejostřejší nástroje státu neradno ukazovat druhým. Cesta Tao zpravidla do ničeho nezasahuje. A přitom není nic, co by jí zůstalo nedotčeno. Kdyby se toho vévodové a králové dokázali držet, 10 000 věcí by se měnilo samo od sebe. Ale kdyby takto samo od sebe proměněno chtělo zasahovat, já bych je varoval odkazem na bezejmenný samorost. Vždyť bezejmenný samorost zůstává bez chtění. Co je bez chtění, to tíhne ke klidu. A tak nechává podnebesí, aby se samo ustálilo. Co je v celém podnebesí nejměkčí, přemůže to, co je v celém podnebesí nejtvrdší. Co nic nemá, to pronikne i tam, kde není jakákoliv mezera. Proto vím, že může prospívat a rozhojňuje ten, kdo ničeho nečiní. Zřídka, kdy se v podnebesí dosáhne naučení beze slov, prospění bez činu. Co je ti bližší, ty sám nebo tvé jméno? Co je ti víc, život nebo zboží? Co je ti horší, nabít nebo ztratit? Tak ti, kdo nejvíc skrblí, zaplatí nejdráž. Kdo nejvíc schraňují, nesou nejtěžší ztráty. Zatímco ten, kdo zná míru, nedojde úhony. Kdo ví, kde zastavit, tomu nic nehrozí. Tak bude věčný. Když je v podnebesí cesta Tao, posílají jízdní koně hnojit pole. Když v podnebesí cesta Tao není, rodí se váleční koně i na venkově. Není větší pohromy, než nepochopit, kdy mám dost. Není většího neštěstí, než pořád něco chtít. Proto je dostatečná míra pochopení, kdy mám dost, tou nejstálejší zárukou dostatku. Pochopit podnebesí, aniž jsme vyšli ze dveří, uvidět cestu nebe, aniž jsme vyhlédli z okna. Ten, kdo vychází nejdál, ten pochopí nejméně. Proto světec, aniž by kamkoliv putoval, porozumí. Aniž by cokoliv viděl, pojmenuje. Aniž by o cokoliv usiloval, své poslání naplní. Pěstovat učení znamená denně něco přidávat. Pěstovat cestu Tao znamená denně se od něčeho oprostit. Oprostit a ještě oprostit. Dokud nedospějeme k holé nečinnosti, k té nečinnosti, při níž nezůstalo nic, co by nebylo vykonáno. Uchopit podnebesí vždy bez toho usilování, které bez tak nikdy nebude stačit k tomu, abychom toto podnebesí uchopili. Světci zpravidla nemají mysl. Jejich myslí je mysl starodin. Tak i já dobrým činím dobře, zlým činím zle. Takové je dobrosílité. Těm důvěryhodným i já budu věřit, stejně jako budu věřit těm nevěrohodným. Taková je věrohodnost sílíte. Světec přebývá v podnebesí, zůstává je na nejvýš opatrný a zdrženlivý. Nechává podnebesí zaplavit svou mysl. Zatímco 100 rodin oči a uši straží, světec se ke všem chová, jako by to byly děti. Vycházejíce do života, vcházíme do smrti. 3 z 10 jsme ještě na straně života. 3 z 10 jsme už na straně smrti. Ti, kdo ač živí, jsou náhle posunuti k území smrti, bývají rovněž 3 z 10. Proč? Protože ve svém žití užívali života přes příliš. Říká se, že ti, kdo umějí nakládat se životem, cestou po souši nepotkají nosorožce ani tygra, ve válce je nezasáhne žádná zbraň, nosorožec nemá kam by zabořil roh, tygr nemá kam by zatěl spár, zbraň nemá kam by vnořila ostří. Proč? Protože nenacházejí to místo smrti. Hojnost plná síly té se dá přirovnat k novorozeněti. Jedovatý hmyz je nebodne, divoká zvěř je neschvátí, dravý pták neunese. Kostičky má křehké, svalečky měkké a přece se pevně podrží. Ještě ani nic neví o spojení muže a ženy, ale jeho út již pracuje. Semeno je v něm dokonale připraveno. Celý den prokřičí a neochraptí. Taková je v něm dokonalá harmonie. Rozumět harmonii znamená stálost. Rozumět stálosti znamená prozřetelnost. Takto přidávat životu může znamenat dobré znamení, ale svou mysl soustředit na životní energii čí už může znamenat násilí. Jakmile začnou tvorové a věci statnět, stárnou. Tomu se říká protivit se cestě Tao. Co se protiví cestě Tao, to předčasně skončí. Kdo vědí, nemluví. Kdo mluví, nevědí. Zataraste průchody, zavřete dveře, otupte hroty, rozvažte pouta, stlumte světla, buďte jako ten prach. Tomu se říká tajemná rovnost. Nelze jí dosáhnout a s někým se příznit, nelze jí dosáhnout a někoho se stranit. Nelze jí dosáhnout a někomu prospívat. Nelze jí dosáhnout a někomu škodit. Nelze jí dosáhnout a někoho pověšovat. Nelze jí dosáhnout a někoho ponižovat. Tak je tím nejcennějším v podnebesí. Tam, kde je vláda spíše liknavá, lid zůstává poctivý. Tam, kde je vláda bystrá a pozorná, lid začne chytračit. Na neštěstí se zakládá štěstí. Ve štěstí se tají neštěstí. Kdo ví, kde je tomu konec? Jaký je v tom pořádek, když to pořádné se zvrhá v divné, když to dobré se znovu zvrhá ve špatné. Nad lidským blouděním slunce nezapadá. Proto je světec sice vyhraněný, ale nebodá. Je ostrý, ale neřeže. Je přímý, nevšak bezohledný. Je jasný, ale neoslňuje. Spravovat velký stát je jako vařit malé rybky. Kdo tak spravuje podnebesí cestou Tao, na toho duchové předků nemohou. Ne, že by neměli tu moc, ale ta už člověku neškodí. Nejen, že ta jejich moc člověku neškodí, ani svět si neškodí člověku. A tak, když si navzájem neškodí, síly te společně směřují k cíli. Dosud pokojné snadno se podrží. O tom, co se dosud neprojevilo, snadno se uvažuje. Dosud útlé snadno se přetrhne. Dosud jemné snadno se rozpráší. Tak jednej s tím, co ještě není, a spravuj to, co se ještě nerozpadlo. Strom, který sotva obejmeme oběma rukama, nejdřív vyrostl tenký jak koneček vlasu. Věž po 9 poschodích začali stavět z hromádky hlíny. Pouť dlouhá 1000 mil začíná tady pod tvou nohou. Řeky a moře se mohly stát vládci nadsti bystřin, proto, že umějí být níže než oni. Proto se mohli stát vládci nadsti bystřin. Proto se světci chtějí stát nad lidem, musí slovy pokořit. Chtějí stát v čele lidu, musí se sami postavit za něj. Tak i když zaujme světec své místo nahoře, lid to nenese těžce. I když zaujme své místo v čele, lid to necítí jako újmu. Proto jej podnebesí s radostí podporuje. A nikomu to nepřijde nesnesitelné. vlastně s nikým ani nezápolí. A tak v celém podnebesí se s ním nikdo ani nemůže pouštět do boje. Všichni v podnebesí říkají, že je naše cesta ta tak veliká, jako by se vymykala jakémukoliv srovnání. Jenom proto, že je něco velké, má se to vymykat jakémukoliv srovnání. Kdyby se nevymykala, nejspíš by si ji už dávno nevšímali v její nicotnosti. Mám 3 poklady. Ty si držím a střežím. První se jmenuje slitování, druhý se jmenuje šetrnost, třetí se jmenuje neodvážím se postavit do čela podnebesí. Jen slitování nám umožňuje být statečnými. Jen šetrnost nám umožňuje být štědrými. Jen když se neodvažuji postavit do čela podnebesí, dokážu být tím prvním mezi nástroji. Jenže dnes jsou stateční bez slitování, štědří bez šetrnosti, v čele jsou ti, kdo se neumí držet zpátky. A to je smrtelné. Vždyť jen ten, kdo má slitování, při útoku vítězí a v obraně je pevný. Nebe ho ochrání a slitovností jej opatří coby obranným valem. Nejlepším velitelem nebývá voják. Nejlepší bojovník nechová nenávist. Kdo umí vítězit nad nepřítelem, ten ho nevyhledává. Kdo umí využívat lid, ten se mu dokáže ponížit. Tomu se říká síla té neútočnosti. Tomu se říká užívání druhých, držet krok s nebem. Odvěký to cíl. Vojevůdci mají úsloví. Netroufaje si dělat hostitele, raději dělám hosta. Netroufaje si postoupit o palec, raději ustoupím o stopu. Tomu se říká postupovat bez postoupení. Vyhrnout rukáv bez obnažení rámě. Vyrazit bez střetu s nepřítelem. Tasit bez zbraně. Není většího neštěstí, než podcenit nepřítele. Podcenit nepřítele je jako přijít o svůj poklad. Tak při rovnováze bojujících stran bývají vítězi ti, kdo zvednou zbraně s nejhlubší lítostí. Co říkám, to se dá velice snadno pochopit a ještě snadněji uskutečnit. A přece není v podnebesí nikoho, kdo by to dokázal pochopit, tím méně to někdo dokáže uskutečnit. Má slova mají své předky, mé činy mají svého pána. Jenže když nikdo nic nechápe, pak ovšem nemůže pochopit ani mě. Těch, kdo mi rozumí, je pořídku. A ti, kdo mne následují, jsou ještě vzácnější. Protože svědci nosí svůj nefrit na hrudi pod nejhrubší košilí. Dokud je člověk živý, je podlajný a měkký. Po smrti stuhne a stvrdne. Dokud jsou desetitisíce věcí, stromů a bylin živé, jsou poddajné a ohebné. Po smrti uschnou a trouchniví. Tak, co je tuhé a tvrdé, je na straně smrti. Co je poddajné a měkké, je na straně života. Proto tvrdost ve zbrani vede k záhubě, tak jako strom, který stvrdl, se láme. Veliká tvrdost patří dolů. Poddajná měkkost patří nahoru. Na světě není nic poddajnějšího a měkčího než voda. A přece jí nic nepřemůže, když zaútočí na cokoliv tvrdého a silného. V tom ji nic nezastoupí. Měkké vítězí nad tvrdým. Poddajné vítězí nad silným. Není v podnebesí nikoho, kdo by to nechápal. A nikdo to nedokáže uskutečnit. Proto světec praví, že kdo vzal na sebe bláto země, tomu se říká půdy a úrody pán. Kdo vzal na sebe neštěstí země, tomu se říká podnebesí král. Rovná slova vypadají jako zvrácená. Kdykoliv usmíříme velkou nenávist, musí dost nenávisti ještě zbýt, což budeme sotva mít za dobré. Proto světec držel levou část úmluvy, nevymáhá její plnění na druhých. Kdo měl sílu te, staral se o úmluvu. Kdo neměl sílu te, vymáhal plnění. Cesta nebe nedrží nikoho v přízni, ale zpravidla se spojí s dobrým člověkem. Ať je malý stát a málo lidu v něm. Ať má kolik chce jednotek, ale ať je nepoužívá. Ať jeho lid nebere na lehkou váhu smrt a nestěhuje se daleko. I kdyby měl lodě a vozy, ať nemá důvod do nich nasednout. I kdyby měl štíty a zbraně, ať je nevytahuje. Ať lidé znovu začnou vázat uzly a jimi se dorozumívají. Jídlo jim bude chutnat, oblečení se jim bude líbit, obydlí jim budou připadat bezpečná, jejich obyčeje je budou zase těšit. Sousední země si budou na dohled, kokrhání kohoutů a štěkot psů budou mít vzájemně na doslech. A přece lidé těch zemí zestárnou a umřou bez toho, že by za sebou kdykoliv zašli.